Prosím, prosím, na Gigola. Půjdou se nebo nepůjdou se? Nevím, no, jestli na něco ještě čekají. Přitáhli posily? Jdou. Bacha na destra, jo. Kdyby byl slow, bylo by to super. Díky, Karole. Padíka je znovu naživu. Propé dole. Dole. Destra, pojďte, hoďte to. Ty jsi mi ho sežral, Green, ne? Ne, doufám, že jsem to byl já. Windy dál. Máš někoho Windy? No, jsou tam. Tak já jdu. Luk, jo. Jasně. Dávej si Chodí, si. Jasně. Čum, tak tohle je tank. Jako svině. Ty pičo, stun. Heal, Niky, heal, vole. Destra dole. Pojď, Lukaři, střílej do tanka. Ježiši. Krása. Hej, rušte ho. Tak, pojď zmrde. Jo. PPčko odpatřím. No, mám PPčko. Ok jo. No, zemřel někdo z nás? Ne? Vidíš, Niky, to bylo dokonalý. Dobře, Niky, Niky mě zachránila. Niky tím, že jsi začala healovat, tak všechno šlo na tebe a já byl volný, Já tak vím, to má no. být. Oni hned se Tak to má otočili a být. běželi za mnou. Můj target díka. Můj target... Můj target No, je Lineker. Nuker. Jo. Kurva. Nebo? Nevadí. Agruju toho zmrda. Sundejte tohleto na portu, to do čeho mlátím. No, Poláci jsou čuráci, víš co? Všichni jebou do tanka s UDčkem na portu, gf. Či jsme zmrdí.